A jsme u bodu 11, což jsou podstatné náležitosti veřejnoprávní smlouvy a tak dále. Předávám slovo k úvodnímu slovu panu kolegovi Jakšovi. Tak, není to materiál poprvé, je to prostě pokus schválit 400 tisíc na tradiční festival Tony Korovské tvrze, aby bylo naplněno to, co jsme schválili v rozpočtu letošní rok, kde je přesně 400 tisíc na tuto akci. Veškeré detaily máte v příloze, je tam program, akce je připravena a samozřejmě počítá se s tím, že 400 tisíc je součástí rozpočtu jenom na odměnu vystupujících umělců během těch pěti večerů, kde suma, které v řádu této výše, a jsou tam samozřejmě další náklady. Je to tradiční akce, na kterou každý rok dáváme dotaci v této výši, tak prosím o schválení, děkuji. Jo, já jsem zapomněl, že už řídím, takže pan Kos. Kos rodí pro Prahu 11. Takže já bych se napřed chtěl zeptat, souvisí to s kulturním jižním městem. Slyšel jsem, že údajně kulturní jižní město má novou ředitelku a že tou ředitelkou je paní Molenová, členka TOP 09. Tak se chci zeptat, jestli to je pravda. A dále by mě zajímalo, jakým poměrem hlasů ve správní radě byla zvolena. Tak to je dotaz na úvod. A co se týče této akce, tak mě přímě řečeno vadí její monotématičnost. Pan Svěcený je sice samozřejmě třída ve svém oboru, ale myslím si, že když jsou to Tony Chodovské tvrze, že by se mohlo občanům jižního města, případně celé Prahy, které na tuto akci jezdí, nabídnout mnohem variabilnější program interpretů špičkových. Si myslím, že v České republice je mnohem více než pan Svěcený, takže mě překvapuje, že ten program těch dnů Chodovské tvrze je stále stejný víceméně. Tak možná, že bych doporučil, že by se to možná mělo jmenovat Tony Svěceného, pak by to celkem bylo jasné, ale v tomto bych si představoval skutečně větší variabilnost té hudební nabídky. A prosím o to odpovězení té otázky okolo kulturního jižního města. Děkuji. Ano, začnu odzadu. Loni bylo přes 300 kulturních pořadů, čili Tony Chodovské tvrze jsou drobný střípek v tom, co KC Zahrada a Chodovská tvrz nabízí. A jestliže někdo nechce chodit na koncerty pana Svěceného, tak má dalších 300 akcí. Takže já nevidím důvod, proč bychom zrovna něco, co funguje, co má historii, měli měnit. Chápal bych, kdyby to bylo 5 ze 6 vystoupení v roce, takže by někdo mohl navrhovat, že dobře 5 z 6 konceptů jsou monotematické, také změňme. Ale tohle je to opravdu ta nabídka, si troufnu říct. Je tak bohatá, že není důvod toto nějak modifikovat mimo jiné, ale každý rok je ten program samozřejmě jiný a jsou to fúze s dalšími žánry, ať již dalšími hudebními žánry, neklasickými nebo žánry i mimo hudbu, jako je například divadlo. To je první otázce, ano, paní Molenová, která je členkou TOP 09, byla zvolena nejdřív provizorně na podzim správní radou, a potom na základě, když doběhlo, bylo vyhlášeno výběrové řízení, do jehož ukončení byla teda provizorně jmenována, to výběrové řízení i 3 z 6 hlasy vybralo s tím, že tak, jak je to dáno zákonem a jak je to dáno tuším zakládací listině nebo ve statutu, tak v případě, že je rovnost hlasů, tak rozhoduje hlas předsedy, což byl hlas můj, takže poté, co jsme si to ověřili u externího právního odborníka na OPSky, který nám to jednoznačně vyložil, tak správní rada vzala na vědomí, že to přechodné jmenování paní ředitelky z podzimu se mění na trvalé. Tím jsem odpověděl na to, co jste se ptal. Děkuji. Pan Kos má technickou. Kos hnutí pro Prahu 11 technická. Já bych prosil o zaslání toho právnického dobrozdání, že hlas předsedy rozhoduje o při rovnosti hlasů. Děkuji. Požádejte si mě a já vám samozřejmě to pošlu. Ani problém. Teď bych předal na chvilku slovo panu Řepa. Mikrofon panu Lepšeli. Tak, pořádné diskuze, Petr Jereba. Já jenom bych se chtěl zeptat pana Kose, proč v roce 15 a 16 nenavrhoval změnu programu toho Chodovské tvrze, když to měl plné možnosti a teď najednou se mu to zdá divné. Tak předávám řízení schůze panu starostovi.
Kosmě asi hned odpoví technicky. Samozřejmě, že vám hned odpovím. Kritizoval jsem tuto skutečnost již na radě v roce 2015 a nevím, jestli v roce 2016, ale zřejmě ano, při přípravě rozpočtu na rok 2016. Nicméně hlasovací mašinérie ANO TOP 09, která měla v radě 5 hlasů, tak mě přehlasovala. Takže vadilo mi to, pane starosto, už tenkrát. Děkuji, pan Říčař má také technickou. Pane Říčař, já jsem v té dobu seděl v radě, tuto skutečnost si nepamatuji, ale vzhledem k tomu, že pan Kos kritizuje úplně všechno, tak si myslím, že kritizoval i toto, takže má v tomhle případě pravdu, pane starosto. Děkuji, beru to na vědomí, asi máte pravdu. Pan Kos ještě jednou. Pane Říčař, vy jste do té rady docházel velice sporadicky, takže se ani nedivím, že jste na této radě, kde se o tomhle tom jednalo, nebyl. To je celkem u vás normální, že toho moc nenaděláte. No. Teď si právě nadělal. Já se radši přihlásím, tak. A pan Dohnal. Dohnal, Piráti, hnutí Poprav 11. Já jsem chtěl jenom oznámit veřejně lidem, kteří to ještě nezaregistrovali, že vzniklo logo Tónu Chodovské tvrze letos, takže při 15letém výročí se konečně stalo možná nečekané reálnou věcí, takže Tóny Chodovské tvrze mají, řeknu, ochranné vazbě své vlastní logo, takže pokud to někde uvidíte třeba v metru nebo v tramvaji, v autobuse, tak je to jakoby novinka a vznikly webové stránky tonychodovské.cz, takže tam je program a myslím si, že to bude asi v nějakém standardu, který jsme zvyklí, takže jenom tak pro informaci děkuju. Nikdo se do rozpravy nehlásí, tak ji končím a předávám slovo návrhovému výboru. O návrhu usnesení můžeme hlasovat, tak dobře předložené znění. Děkuji, připravte prosím hlasování. Hlasování číslo 40. Pro 23, 5 se zdrželo, 7 nehlasovalo. Toto usnesení bylo schváleno. A opět kolega Lepš, bod 12.